Vítejte u tohohle videa a dneska si zahrajeme Ultra Hardcore. Doufám, že se vám to bude líbit a jdeme na to. V začátku natěžíme dřevo. Je to sice Ultra Hardcore, tak si musíme dávat veliké bacha. Takže zadní damage se nesmíme ani ubrat. Ani jediný půl srdíčka. Snad neumřeme hnedka ze začátku. To by bylo trapné. Naštěstí, že už jsem dobrý Minecrafták, takže už tu nesmíme kopovat pod sebe. Můžou tam být nebezpečné věci a my se můžeme třeba prokopat. Věci! Jo! Dokonce i 2 ovce. One hit. Tam. Ne. Ne. Ovce. Postel. Sluníčko v pohodě. Potřebuji někde sehnat nějaký bezpečí, protože začíná se stmívat. Potřebuji jídlo. A dobrý, tady. Aspoň tady máme nějaký. Už tady aspoň vemu postel. Ještě, že jsem těžil tady nějaký stromy. Jinak bych neměl tak hodně veliký dostatek dřeva. To pro mě byl jako hodně dobrý nápad si předem natěžit nějaký dřevo. Wow. Těsný. Akorát zase. Tak, nahoru. A pum. Koukejte se na tuhle krásnou silnici. Wow. No, stále mě to hodně práce, ale teď se podíváme zvenku.
To je to božské. Nejlepší z nejlepších. Jsem builder. No jo. A taky tady dám dekorační cedulku a tam bude nějaký nápis. Skvěle.